Karel IV., český král a římský císař, jeden z nejvzdělanějších středověkých vladařů a jeden z největších stavebníků 14. století, se nesmazatelně zapsal do tváře království českého a celé Evropy řadou významných dodnes obdivovaných staveb. V souvislosti se založením pražského arcibiskupství, o němž dodnes svědčí zachovaná listina papeže Klimenta VI., stavěl novou gotickou katedrálu, obnovil zašlou slávu Pražského hradu, stál u zrodu nového města Pražského. Karlova založení, jako například chrám Panny Marie Sněžné, klášter slovanských benediktínů na Slovanech, klášter augustiniánů kanovníků na Karlově a řada dalších jsou dodnes klíčovými místy urbanistické struktury města Prahy. Roku 1348 Karel IV. Založil nedaleko Prahy také hrad Karlštejn. Spolu s katedrálou svatého Víta je Karlštejn nejúplnějším výrazem Karlovy monumentální umělecké reprezentace. Karlštejn již od romantismu přitahoval pozornost četných historiků a umělců a postupně také stále širší veřejnosti. Od konce 18. století se počíná v odborných kruzích diskutovat i problém malířského díla mistra Teodorika. Hrad se skládá ze tří relativně samostatných budov, z nich nejníže je císařský palác, uprostřed menší věž a výškovou dominantu celého hradu a jeho okolí tvoří velká věž. Císařovo obydlí bylo ve druhém patře. Takzvaná ložnice se otevírala přímo do přilehlé arkýřové kaple, kterou dnes zdobí oltářní diptych Tomasa z Modeny, jednoho z nejvýznamnějších umělců tehdejší Evropy, činného v severoitalském Trevízu. Na Karlštejně jsou dva vynikající oltáře, které od tohoto malíře získal sám Karel IV. Karel IV. Poprvé pobýval na Karlštejně krátce po návratu z římské korunovační jízdy v zimě roku 1355. Získaný titul římského císaře oslavil mimo jiné také lucemburským rodokmenem, který dal namalovat na stěny hlavního sálu ve druhém patře hradního paláce. Rodokmen byl zničen na konci 16. století. Jeho podobu však známe ze dvou renesančních kopií. Ve smyslu středověké tradice začínala genealogie praotcem Noe. Jejím středem byla postava Karla Velikého. Vrcholila Karlem IV. S jeho třetí chotí císařovnou Annou Svídnickou. V menší karlštejnské věži sídlila kapitula, kterou při tamním kostele Panny Marie císař založil 27. března 1357. Jejím hlavním posláním byla, kromě zajišťování liturgického provozu v hradních svatyních, péče o ostatkový kříž, který dal Karel zhotovit k oslavě království českého a později také oříšské korunovační klenoty a poklad, pro jejichž bezpečnou úschovu byl hrad budován. Stěny kostela Panny Marie a s ním takřka související soukromé císařovy oratoře byly prakticky úplně pokryty malbami.
oltářním výklenku oratoře byl uložen Karlův ostatkový kříž, obsahující pašijové relikvie. Kousek dřeva Kristova kříže, část Stefatonovy houby, dva trny z Kristovy trnové koruny a další. Pro Karlštejn je charakteristické neustálé stupňování nádhery ve výzdobě chrámových interiérů. Jejichž stěny v konečné fázi pokrývá inkrustace zleštěných polodrahokamů a zlata. Na stěnách kostela Panny Marie se rozvíjí apokalyptický cyklus. Nejdůležitějším obrazem zde jsou takzvané ostatkové scény. Zobrazují císaře Karla IV., který přijímá od dvou evropských panovníků relikvie, jež pak uložil do kříže Království českého. Naproti tomu mariánskou úctu Karla IV. Vyjadřuje obraz apokalyptické ženy prchající před drakem na poušť a Madony jako korunované asumpty na půlměsíci. Malířská výzdoba hradu vrcholí ve velké věži. Dokonce její schodiště bylo kompletně vymalováno obrazy z legendy o svatém Václavu a svaté Ludmile. Na stropě pak byly vyobrazeni hudoucí andělé. Před vstupem do kaple svatého kříže je výpravná dvorská scéna zobrazující Karla IV. Při ukládání ostatkové kapsule do nově zakládaného oltáře v této svatyni, obnovená při restauraci hradu na konci minulého století. Celé druhé patro velké věže zabírá kaple svatého kříže. S okolním světem ji spojují 4 lomená okna. Výzdoba stěn svatyně se stává ze 3 horizontálních pásů. Nad podlahou je malířsky imitován mramorový obklad s konsekračními kříži. Kovanou tyčí z hroty je oddělen od pole leštěných polodrahokamů. Zbývající plocha stěny do stropu byla pokryta až 4 řadami deskových obrazů připevněných k dřevěným roštům. Práce na malířské výzdobě kaple začaly na oltářní stěně. Dokládají to dosud zachované původní kresby. Na nich byl připraven formát a základní rozvržení výzdoby. Okenní záklenky v kapli zdobí nástěnné malby, jejichž společným tématem je zjevení Boží, Epifania Domini, ve scénách klanění 24 starců apokalyptickému beránku. Depo
trůnícího apokalyptického boha, obklopeného 9 andělskými kůry. Na protější straně vidíme zvěstování paně Marii, navštívení a klanění 3 králů. Zde se již objevuje malíř Teodorik, jehož nejstarším dílem v kapli je patrně kresba svatého Ondřeje na oltářní stěně. V knize Pražského malířského bratrstva je zapsán jako primus magister. Roku 1359 je Teodorik doložen jako pictor regis, dvorní malíř císaře Karla IV., kterého na Karlštejně spodobnil v klanění 3 králů. Vlastnil dům na Hradčanech a roku 1367 jej císař odměnil za umělecky vynikající výzdobu kaple svatého kříže. Teodorika známe především jako autora deskových maleb. S pravděpodobností rovnající se jistotě je jeho dílem Ukřižování největší obraz v kapli. Charakteristickým rysům jeho uměleckého projevu patří monumentální, měkce modelované tvary, jimž světlo dodává namalebnosti, tónové odstupňovanosti barev a plasticitě. Typické jsou pro něj široké charakteristické obličeje s výrazem hlubokého duchovního života. Teodorik stál v čele rozsáhlejší malířské dílny a rozlišení podílů jednotlivých malířů potom patří k základním problémům studia jeho tvorby. Na triptychu z oltářní stěny předpokládáme Teodorikovu ruku například jen na střední desce s bolestným Kristem. V obraze evangelisty Lukáše spatřujeme jednu z nejvyzrálejších realizací Teodorikova mistrovství. Není asi náhodou, že tento patron malířů byl na oltářní stěně zdůrazněn svým pohledem z obrazu do kaple. Činnost Teodorikovy dílny v kapli můžeme sledovat na deskových obrazech evangelistů, apoštolů a dalších svatých, umístěných především na oltářní stěně a v její bezprostřední blízkosti. Super Godo Sangue.
Moderní technika dnes umožňuje vidět obraz nejen zvenčí, ale i zevnitř. Tento pohled nám odkrývá mnoho z vlastního procesu vzniku deskového obrazu, jak dokládá svatá Anna Samotřetí. U níž je na změnách přípravné kresby malířovotvůrčí hledání dobře zachyceno. Polopostavy svatých na deskových obrazech ideově navazují na nástěnné malby. Zobrazují církev vítěznou, skládající se z jednotlivých hierarchií svatých, patriarchů, proroků a apoštolů, mučedníků, kněží, biskupů a vyznavačů, panen, vdov a manželů, panovníků s rytíři, navíc doprovázených andělským sborem. Restaurování malířské výzdoby a nové studium obrazů dovoluje odmítnout starší představu o tom, že celý obrovský soubor 129 deskových obrazů je jenom dílem mistra Teodorika a jeho dílny. Na výzdobě kaple svatého kříže spolupracovala totiž i řada dalších malířů. Někteří z nich byli přímo ovlivněni Teodorikem, jiní pokračovali relativně samostatně vlastní cestou. Nejvíce nových výtvarných myšlenek, k nimž patří také pozoruhodně realistická zátiší a které předznamenávají mnoho z mladšího vývoje, se objevuje na obrazech čtyř církevních otců z jižní stěny, které vznikly patrně v samém závěru výzdoby kaple svatého kříže. Karlštejnský soubor tak představuje jakýsi průřez pražským malířstvím 60. let 14. století, které se tak zjevuje v dříve netušené šíři a významu. Tyto výsledky vlastně představují jeden z největších objevů v rámci českého a evropského umění pozdního středověku. Mnoho ze středověkého lesku a nádhery kaple svatého kříže si dnes můžeme jen domýšlet. Obrazy původně zdobily zlatnické křížky. Pláště světců a světic
spínaly zlaté spony s drahými kameny a polopostavy svatých malované pozoruhodně živými barvami, jako by vystupovaly z plastického zlatého pozadí. Zlatem a křišťálem byly osazeny také otvory v rámech obrazů, v nichž byly uloženy relikvie příslušného světce. Deskové obrazy v kapli nebyly malovány jednotnou technikou a to ve svém důsledku zapříčinilo také různý stupeň jejich poškození. Některé z nich byly takřka zničeny. S opravami maleb se proto začalo již velmi záhy, i když o prohlubující se odbornosti této péče můžeme hovořit až v našem století. Teodorikův monumentální malířský styl odpovídal zřejmě dokonale Karlovu ideálu umělecké reprezentace. Zásadní měrou však přispěl také k zachování kontinuity a vysoké kvalitativní úrovně malířství na dvoře Karla IV. Evropský význam pražského malířství potvrzují i některé další významné osobnosti, které jeho dědictví rozvíjely. Z teodorikovské vrstvy, jak jsme ji poznali na Karlštejně, vyrůstá jeden z nejrozsáhlejších malířských cyklů tehdejší Evropy, zdobící stěny křížové chodby pražského kláštera na Slovanech. Také zde můžeme dobře pozorovat evropský horizont pražské malby třetí čtvrtiny 14. století. Zatímco na některých obrazech tohoto cyklu, jako například na zvěstování paní Marii, můžeme sledovat reflexy italských vzorů, na některých dalších scénách, jako je seslání Manny nebeské, je ještě patrná malířova francouzská orientace. Obraz, který pro kapli biskupského hradu v Roudnici nad Labem pořídil pražský arcibiskup Jan Očko z Vlašimi, zpřítomňuje jakousi sumu dvorské reprezentace Karla IV. A jeho syna a nástupce Václava doporučují svatí panovníci Zikmund a Václav trůnící paně Marii s Ježíškem. Jinou, lidovější polohu okouzlení Teodorikovým uměním dokládá malá brněnská deska se smrtí Panny Marie. Význam Karlova dvorského malířství zvyšuje také skutečnost, že po Teodorikovi vyrostla v Praze druhá geniální osobnost, mistr třeboňského oltáře. Pro jeho tvorbu, kterou můžeme sledovat již od 70. let, se Teodorikovo umění stalo jedním z nejdůležitějších předpokladů, a to jak v poloze malířské, tak v úsilí o osobní stvárnění základních mystérií křesťanské víry. Thank you.
nejcennějším pokladem, pro který Karel IV. Karlštejn vybudoval, byly říšské korunovační klenoty a k nim náležející ostatky. Uloženy byly v nice oltářní stěny kaple svatého kříže. Patřil k nim zejména říšský ostatkový kříž s relikviemi vztahujícími se ke Kristově vykupitelské oběti. Zadní stranu kříže zdobí ryté obrazy Beránka Božího, 12 apoštolů a symboly 4 evangelistů. Jako projev své hluboké osobní úcty ke Spasiteli dal v Praze Karel IV. Pořídit zlatý podstavec pro Řížský kříž, zlatou manžetu pro Longinovo kopí s hřebem, a zlatý křížek pro část dřeva Kristova kříže. Nově ozdobil také ceremoniální meč. Další součástí pokladu byl meč Karla Velikého s nádherně zdobenou pochvou. K vrcholným ukázkám středověkého zlatnictví patřilo i říšské jablko. K oslavě své vlády zavedl Karel IV. Veřejné ukazování říšského pokladu. Pro větší bezpečnost vzácných předmětů dal císař zhotovit nová kožená pouzdra, která jsou vynikající ukázkou pražského uměleckého řemesla. Vrcholným symbolem římského císařství byla starobylá říšská koruna, v níž je vložen také ostatek Kristova kříže. Koruna dovršovala majestát císaře, který byl obrazem a zástupcem Krista na zemi. V tomto smyslu tvořila protějšek Řížskému kříži. Právě nádhera Řížského pokladu inspirovala oslnivé bohatství kaple svatého kříže, která se tak stala vrcholným výrazem císařského majestátu. Její jedinečnost spočívá ve spojení leštěných polodrahokamů a deskových obrazů s relikviemi. Harmonické vizuální sjednocení všech složek výzdoby ve zcela unikátní výtvarný celek, dokonale vyjadřující funkci kaple, patří rovněž k velkým uměleckým činům mistra Teodorika.
proto napsal Karlův kronikář Beneš Krabice z Vajtmíle. Léta páně 1365 císař vystavěl tento hrad obdivuhodného díla s velmi pevnými hradbami, jak je dosud vidět, a zřídil v horní věži velkou kapli, jejíž stěny pokryl ryzím zlatem a drahými kameny a okrášlil ji jak ostatky svatých, tak ornáty proděkana a kapitulu, neboli kolegium, které tam ustanovil, a vyzdobil ji velice drahocennými malbami. Na celém širém světě není hradu ani kaple tak drahocenného díla, a právem, neboť v ní císař přechovával císařské odznaky a poklady celého svého království.